Zdravím u dalších komiksových bublin s Lenym. Komiks Centrum před pár dny ohlásilo vydání nové série Mouse Guard, česky Myší hlídka od Davida Petersna a odstartovalo i před prodej. Pokud váháte, jestli do Myšek investovat prašule, tak snad vám pomůže tento díl s exkluzivní recenzí na první knihu podzim 1152. Obrázky, co tady uvidíte, mi poslalo Comic Centrum, za což jim moc děkuju. A berte je jako takovou beta verzi, protože ve vydaném komiksu budou, co se barovnosti týče, mnohem lepší kvalitě. Když se podíváme na obálku, tak uvidíme tři roztomilé myšičky, smečíky a pláštíky. Z názvu Podzim 1152 je pak jasný, že děj se odhrává ve středověku. Moje první asociace, když jsem tohleto viděl, byla ta, že půjde o něco jako je Usagiho Jimbo, což je zajíc samuraj z feudálního Japonska. Jenže chyba lávky. Zatímco Stan Sakai, který dělá právě Usagiho, kreslí antropomorfní zvířata a ty zvířata vlastně nahrazují lidi, tak Peterson naopak zachovává zvířecí svět tak, jak ho známe. Jo, myši tady sice chodí po dvou, býdy ve městech a mají zbraně. Ale zároveň to jsou pořád obyčejní myši. A jsou malí a zranitelní. A když na ně zautočí jen třeba krab, tak je to pro ně několikanásobně větší nepřítel a tím pádem i mnohem náročnější boj. A protože jsou myši v přírodě na dně potravního řetězce, tak si v tomhle komiksu vybrali jakési bezpečné území a ve velké zimní válce odtud vyhnali lasičky. Teďka je po celém myším teritoriu roztroušenou spoustu městských států a o udržování pořádku se stará právě myští hlídka. Bývali to vojáci, teď jde o průzkumníky, kartografy, ochránce poutníků a prostě takový dohlížitele nad mírem. Příběh nám začíná docela obyčejně, kdy je trojice nejlepších hlídkařů ve složení Boris, Justýna a Straš vyslána na záchranou misi. Jeden kupec se zrní totiž nedorazil do města a něco se mu asi stalo. A jak po pár stránkách zjistíme, tak to něco byl had. Po souboji myšky objeví kupcovou mrtvolu a zjistí děsivou zprávu. V myši hlídce je nejspíš rádce, který chce celou organizaci ničit. Nezbývá jim proto nic jiného, než vyrazit do města a zjistit, o co přesně jde a kdo proti ním kuje pikle. Na zadní straně komiksu se dočtete, že myší hlídka je podobná pánovi prstenu. Já bych řekl, že to je spíš takový hobbit, protože žánrově je to pohádková fantasy, která krásně balancuje mezi tím, aby na jednu stranu nebyla pro dětského čtenáře příliš temná a drsná, a mezi tím, aby si ji klidně mohl přečíst dospělák a nenudil se u toho. V tomhle bych to možná trošku přirovnal ke kustkovi, akorát myšky nejedou vůbec na humor, a v centru je naopak akce, napětí a bitvy. Svět má Peterson vymyšlený naprosto parádně, hlavní hrdinové sice nemají moc propracovaný charaktery, ale protože se v komiksu pořád něco děje a ten příběh ocípá, tak mě to ani nevadilo. A Míši Hlídku ocenila i odborná porota, protože podzim 1152 dostal cenu Vila Eisnera v kategorii nejlepší publikace pro děti. Já navíc musím ocenit i český překlad Honzi Kanturka, který si s tím opravdu vyhrál, a zvlášť překlady lokací, které vidíte na mapě, jsou naprosto kouzelný. Peterson si komiks i sám nakreslil a udělal dobře, protože je to skvělý kreslíř. Jeho styl je jednoduchý, ale dokonale přehledný a je to ten krásný mix mezi tou pohádkovostí a mezi tou epickou fantasy. Panely, kdy se nad myškou tyčí hád, nebo kdy probíhá bitva, jsou parádní a klidně bych si je dal na zeď. Měl jsem ale tady docela výrazný problém se sekvenčností v akčních scénách. Kdy sami o sobě jsou ty obrázky skvělé, ale. Při sledu několika panelů jsem v nich necítil tu dynamiku a nedokázal jsem si je v hlavě pořádně rozpohybovat. Posuďte sami na bitvě mezi dvěma členama té myší hlídky, možná se na to budete dívat jinak. V jiných scénách zase mohl třeba trošku líp pracovat s napětím a gradovat ho, což je případ toho souboje s hadem, který působí děsivě a creepy, kolem myší se něco plazí, pak to vyskočí a Spončí to tak jako hrozně rychle a já jsem tak jako zklamaně říkal, a to má být všechno. Ale jsem asi zbytečně moc kritický, protože souboj s hadem je vůbec v prvním sešitu a myší hlídka je vůbec takový první velký autorův projekt. Takže aspoň má co zlepšovat. Mimo tenhle problém s kresbou a já nechci říct kresbu, nakreslení je to parádně, prostě s tou sekvenčností je Myší hlídka moc příjemný čtení a povedené fantazii pro všechny věkové kategorie. Já ji dávám čtyři hvězdičky z pěti a moc děkuji Comic Centru za podklady pro recenzi. A kromě toho, že běží předprodej Myší hlídky, tak odstartovala i kampaň na startovači na komiksové bubliny 2.0. Pokud chcete videa s pořádnou kvalitou, víc povídání o zahraničních komiksech, hosty, reportáže a tunu dalších věcí, tak běžte na web startovače, vyberte si některou skupy odměn a prosím podpořte mě. Všem moc děkuju a komiksu zdar.